tady jak stojí slečna, tak bude stát, tak bude stolek moderace, vedle kapela, basa, kytara, ságo. Tadyhle jsme na ochozu nad nějakým výstavištěm, respektive stánkama, nějaké knihy, něco veletrh. A tady má potáhnem kabely. Bude to takových 80 metrů. Tadyhle dolů po točitém schodišti a budeme stát tamhle za těma dveřma ze zadu průmyslového paláce. No, takže ten prostor, jak stojí ty holky, až k těm dveřím je 30 metrů čtverečních. Tak jenom tak pro orientaci, kabelová dílka odhadem 80. Dobrý to bude. Tohle je 30.